No já jsem no, tebe chtěla, kdyby původně spadnul do náruče, ale jako jsou ty taky není špatný, že? Já bych ti ten dank zlepšila. Je to či říkám ti, po tomhle videu bude radši teplej, než aby ty vole s tebou to. Co ti se třeba líp na holka? Viktorka! Ale ještě před začátkem videa budu strašně rád, když půjdete do item shopu ve Fortniteu, použijete support the creator code mrbuba. Co to? Ahoj. Co říká? 5 minutes later. Hej, jsi real, Dodo? Ano, jsem. Ten Dodo, on je tebe, to je Bůha. No shit, Sherlock. Jo. Tam já si vím, jak... To je šekem na mě dobrý. Fakt? Jinak nebodí mám na tátačím neuknu. No. Prej, že ne? Tak dobrý. Doukradený. Já jsem byl u Buby, jak trolil streamery. Však, já jsem Buba. Jo. Hodně jsem padal lidí, no. No jo, no jsem vždycky skrýté hodně. Když je to borec. A few moments later. Hej ty, jo ty, pojď sem! Ty, Dodo? Chcete se vy a kámu? No. Ty bys něco giftnul. Jako mohl bych, viď? Giftnul bys i něco mě? A koho máš supportu? Tebe! Halo, mrbuba. Za? Ta dodoká, mrbuba. Takže jako, mohl bys mi něco giftnul, ale nemusíš, jo? Je to já. Jako by mohl bych, viď? Jo, hej, proč mluvíš tak divně? Protože tady Dodo. On má vykřičené hlasivky, jo, Dodo? Kolik je vůbec Dodovi 16? 23. Co? Sorry, 16 jsem chtěl říct. Já jsem viděl tvoje video, že jsi se přejmenoval na Doda. A chápeš, to je pravý Dodo. Ale halo, není, to je Buba. Já jsem Buba. No jasný, ano. Ale... Chápeš, že Buba má rýmu. Ano, celé jako chřipku má. Jo, kámo, nice, dík moc. Kámo, halo, dík. Já dík za používání mýho kódu. Jinak jo, můžu takhle giftnout skin lidem, co používají můj support creator, ale nemůžu bohužel koupit skin lidem, co nepoužívají můj support creator, protože ze support creator mám peníze, který potom můžu giftit takhle lidem, jo. Já nemůžu giftnout člověku, co podle mnou neutratil ani jeden V-Bucks nebo nepoužívá ani můj kód, jo. Prostě to tak nejde, bohužel. Ahoj. Jak mi to trvalo? Jak se máš? Jo, jako pohoda. Počkej, kao. Počkej. Dodo nejseš, takže to by mohlo být... Kdo by to mohl být? Nikdo mi nenapadá. Žádná holka ti nenapadá, jo. Viktorka! Ty jo, ne! Je to tak, kámo. Já jsem na to úplně myslel a teď si říkám, ne, to není možný přece, aby hráli spolu teďka v tuhle dobu. A pak úplně jak si řekla, jakože fakt ti nikdo nenapadá, tak mi ten hlas úplně doťukl. Ty jo, hlas! Je to tak, to jsem ráda. Ne, počkat, tak mi to zase nesedí. Bože, či ty to vidíš? Meanwhile. Ne, jakože, že to, víš co, budem trolit někoho. Že jak je vykčel na jeho účtu, takže bude dělat, že je jakoby fakt real Buba. Jak se máš? Nic, no. Ty? Flexy. Super. Haló? TFP. Asi něco mu do všech chází. Zní jak Buba. Co se děje? Zdychnul jen. Asi tady to vzdávám. Bubo, jdeme do retailu. Jdeme do retailu. Jo. Okay. Počkej, haló. Děje se něco? Zní pak jak Buba. Nevšak, nečekaj, zním jak Buba. Ad landing, sorry Bubo. To není Buba, ty vole. Co kdyby to nebyl Buba, tak by snad neměl 236. level. No, to je pravda. To je pravda, no. No a Dodo, to tvoje poslední video s tím trickshotem, to bylo celkem nice. Jo, dík moc. Pora. Už to chápe, ten týpek nebo furt nechytá. Nechápu, co se jde, ale ok. Dodo, můžu si ji vzít, tu modrou? Jo, klidně. Furt se nechytil. Kamu, vete se. Jo! To chápeš. Vidíte, takhle však víš, jak to je počasí, třeba dneska tady u nás v Karvině začalo dneska snížit, poprvé. A co? O čem to mluví ten člověk? Jo. Za 60?
Osunuje. Ještě nedobíjte toho jednoho, nevadí, ducha vidíme, pohoda, pohoda. Tady mám 3 metry. A bez bude někdo mě? Rychle pryč. Jo, sorry, Bubo. Hej, do, chcete metky, tam mi řekněte. Já bych si jeden zobl. Tak si zomni. Tak dej, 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 týpku! Pomoc! Pojď. Ne, kámo. Sekunda. Pak žijou, kámo. Máme 3 metky, ty. Nazdar. Jinak, promiň, možná mám něco s mikrákem. Už pár lidí řeklo, jako že změnák nová. Tak něco. Pojde, pojde. Jo, tady mega nažavený, tady jsem člověk, ten jako... Mě zajímalo, jako by kolik mu je. Kolik je? 15. Ty, co? Tak na 19, jo. Bude tak brzo jako 15. To mi hovorí každý. Taky mi brzo jako 15. To si myslím, že třeba někdy zhrát na jen mě dva, ne? Jo, v pohodě. Jo, v pohodě. Já nevím, jestli mě má v píči, nebo prostě... Já jsem někdy holku. Jasné. Podle mě bych se ti zalíbila, bych ti přímo spadla na náruče. Pak nevíš, že nevíš, co přichází. Jak si oddechnu. No já jsem tebe chtěla, že bych by mě spadnou do náruče, ale jako jsou ty taky není špatný, že? Já kámo, mi má plný zuby. Ty jo, zníš, jako bys měl dneska špatný den, čím to bude. Já bych ti ten den klidně zlepšila. Jako přeci jen už je 15, jo. Je to čipravačka. Co? Říkám ti, po tomhle videu bude radši teplej, než aby ty vole s tebou to. A nejsi třeba na kluky, nebo tak něco? Ne, ne, ne. Kamo, ty to jak máš nabindovaný, to je paint, ta. Ty vole, ty je... Sleva, tvůj gameplay je paint, ty vole, totální. Co to? Ty vole, ty jsi mě chtěl chytit, jo. Ty jsi mě přitáct, jo. Jsi na to nějak moc rychle, ne? To promiň, jestli na tebe jdu moc rychle, jako já jsem tak zvyklá, že jo. Ty prostě, kámo, on má tak, on mě tak nasranej, ti říkám. A co ti třeba líp na holkách? Prc. A pokud nakukáš, tak chápu, jo. Ne, tak akože. Najviac sa mi páči asi oči. A ja som mňa na Marinko, ty blúba jedňa! Takže oči. Bola mi úplne iná časť, jo. Už kúkne oči, hej. Ja bych ti ukázal třeba prdne. Počka, tomu neřeknu. Je to tvoje rande, viď? Nebuď do toho zálet květiny. Bola s váma. Kámo, ten Markus už mňa... Haló, Markusy. Čau, mám Marci. Čau. No, bráško, to ještě je ještě teda. Jsi říkal, Trina? Nic. Ne, říkal. Myslím, že jsi věřit, víš co, když už jsme tak na začátku vztahu, tak podle mě jako... Marci? Haló? Haló? Marci? Ano. Kolik je? Mě? Dost. Ano. A ty kolik? Máš občank? Nemám ještě. Rip, kam no, tak jak jestli jste někdy dali Victory Royale, tak jako můžete dát aspoň mě, protože se jmenuju Viktorka, že jo. Takže Viktorka Royale. Chápete? Ježiš. Co jsi řekl? Ježiš. A kolik chceš mít děti, ne? Ježiš. Kam potom už nikdy nezapne Fortnite, ty vole. Jinak děkuju za zhlédnutí a pokud jste se na video dívali až sem, tak určitě neváhejte dát like a odběr se zvonečkem, protože toho určitě nebudete litovat. A pokud chcete ještě podpořit nějakou jinou formou, tak zvažte možnost zadání support do creator kódu zde ve Fortniteu v item shopu, jelikož to mě podpoří fakt neskutečně moc, takže pokud chcete, tak mě pak můžete podpořit. Já vám děkuju a to je asi úplně všechno s tím. Co mějte, čus. Ale jak si lečit někdo může myslet, že jsem Viktorka? Ježíš Maria. We'll be right back.